lidi, a dneska se projedeme s Ústím. To vybral. Doufám, že se vám to video bude líbit, ale bude to pěkně dobře. A samozřejmě já to chci udělat něco jako že fakt speciální. Minulý video z Barbie Car se vám celkem líbilo. A doufám, že i tohle. Super. Máme tu Barbie car. Nová. Další šokový baby, to je Hofokar. No, to je Hofokar. Představuju vám Hofokar. Jo? To je Hofokar. Seznamte se. Seznamte se. Hezky. Hezky se seznamte. Já znamená, že tam, že se vám tu auto bude líbit. Samozřejmě tuto je jenom jeden den s tím autem, nemůžu zkusit nevím. Ale pokud tady bude 5 lajků, tak tím budu, že bude tím na teplé a tam se budem taky vědět. A tam samozřejmě jako bude bejtí. A bude to taky tím na lajkům. Jakej? No proč jim tak auto, ale je hrozný. Ale u ní je mě ten čovod. Je tak tam Mercedes prostě, ne? Prostě. Drifty s tím, tak to je mega. Stop. Ty kokos. Aha, jen. Pověďte si to auto, ale umí. Nosotí, to je na tuto auto. Tuto je sám každýho kluka. Bez toho. Jo, bych si takový auto kluka. Dobře. Já jedám. A budu určitě to litovat, když dáte like. A ještě asi bych dělal toho celého se zničení. Takže teďka nebudu dávat tam to vokazy. Uuuu, pěkně. Ale to realitě. Já už si taky to auto mám, tak nebudu to vokazy. Nebojte se, naznačím jsem to. Bum, bum, bum. Nevím, kdo by to udělal. Dobrovolně, až já jsem něco okolo. Ne! Hej. A nebo můžeme na Barbie Teslu za... Dobře. Za 6 lajků. Barbie Teslu za 6 lajků. A ne, dáme za 4. Barbie Teslu je ale za 4. A ten mulťák s tím autem, nebo s tou taky je za 5 lajků. Barbie Teslu je mulťák je za 6. Znám, že to je to, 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 já vím. Že je Uka? Uka je to muž. Já chápu, že jsem se tady někdo líbí. Ale nikomu to fakt líbí.
postavu. Horší auto, co má horší interiér. Dává to pěkně. Ukvěda. Nahoře. A co to? Samozřejmě získáme dneska jsem to BMW, který ale dneska ještě nebudeme s ním ani jazdit. Protože bude při příštím partu. Ty kokosa, to bude hrozně moc bolet, já už to vidím. Oh my god. Aby to nebude nebo, to už nebude tady na tom autě. Tak se máme třetílka, to taky. Ale jdeme udělat jednu nemilosrdnou věc. A to je přesně Avalí Back and Play. OK. Pružiny to má dobrý. Jedem. A teďka, Ne! Ne! Že srandu, oh yes. Jedem. Hoši, jsme v pohodě. Jsme prostě v pohodě. Jedeme. Já bych viděl, že úplně v pohodě. Tak, teďka jestli tady. Zrychlíme to. Či se to zpustíme, tak to bylo, nevím, na to asi by se přehrám. Tak v poho, easy. A bude to. Uj. Ajbo. Tak klein. Gata, že jdem ho jenom vytunit, jo? Ok, tu je dobrá barva. Claim now, právě teď. Užijte si to. No a jsme si to užili. A teďka ho dáme pořádně vytunit. Ok, žlutá barva, ok, beru. Když jsme se ptali, proč zrovna žlutá, tak my doma máme. Takže jako černý pneumat, černý brzdy, no. Tohle. Prvně černý pneumatiky. To jako ok. To jako musí. Tohle se je takový až moc, co mi jsem přehnaní zase. Tohle... Tak a máme vytunění auto, právě teďka. Nádhera. OK. Tuto se bude hodně spadit. Tak, a abyste dnes uhrali, pojďte si to samo užít.
dáme se trošku zadriftovat. To bych se neříkal, že to se nedá driftovat. No, já říkal, ale... To auto je mnoho. Ale dobře se. Považuji za stranu. Kraviny. A můžu si to bylo no ad. Tak jako jo. To jako za dobrý hraci. No to jako úplně. Takže zeptali, proč mám řekl, to je kilometr díky tomu, tak to bylo, že jsem byl na multiplayeru. Třeba to tady tyhle servery, tak jako jsou fakt dobrý. Co si budeme, tady máme jakože VIP, já nevím. Tři VIP car, což je to Bugatti, Audina, a tamto. Každý den 500 diamondů, tak to je ale fakt slabý. Každý den, kolik to je, prosím, cože? 1, 2, 3, 4, 5, 100 tisíc tamtoho. Nepřidapadá mi to až tolik, jako? Nevím. Má určitě víc peněz, teda, takže zatím je to nechvíle. Jdeme do mě, takže tak byste si mohli počkat na další VIPčka, ale já to nebudu dělat, co šoku. Nebude to určitě jak jednou získám. A to zase to umá to bude taky. No. Ale... Nevím, no. Tak. Tak jaký to má detail? Ok, předepět, celkem fajn. Tady vnitře kuka. Kuka. Ok. Já jsem myslel, že tam pravý logo Bugatti. Ale co, ok, jako co? Ne, fajn, protože já nevím třeba. Zkusíme tato druhý auto, to jsem zjistil tuto auto. Můžeme taky zkusit jaké proto. Fakt nevím reálně tuto jako. To jsou fakt špatní textury, ale třeba. No to, že to je z VIP. Ok, tak jako dobře. Třeba tyhle si detaily, ta maska dobrá, jo? Co jsou já? Kola. Nevím.
Tady vzadu je to hodně propracovaný, to jo. Já musím uznat, tady nahoře auk, tady jako kapusta. No, jako kufr takovej spíš. Dopředu, tam vzadu. To je hodně propracovaný, to je jakože ultra moc propracovaný. OK, takže tuto auto jako je na tom fakt dobře. Tuto se vyplatí, ale já bych teda radši zkoušel 85 reklamy. OK, ale to Ferrari je reálně víc propracovaný, to Bugatti se. Maska. A maska. Tady vejfuk je určitě líp. OK, tak tady je tuto dobře. Senzory dokonce tu jsou vidět jedno, dva, OK? No tak tady tady jsou větší jako sráč, ale já chápu, že... Ale jako to bude zpět, že už tak si bych udělal teda, aby se mi vyplatil. OK, Kenny Sengesko byl také auto stromem. Tak to, tuto auto bych reálně dal. Tuto auto, kdyby tam dal, tak kupuju VIP, jo, ale jako jenom za 200, ne, nevím, že asi těch reklam bylo hodně. Ale jenom 200 kare. Jenom 200 kare, ale třeba. OK, tady máme tuto. Jo, má to senzory, jestli to klasické kontrolo. No má to hypercar, tak jako. Co jsem čekal. OK, tuto je třeba mega poupravení. A třeba tady Pagano. Tak to máme. Tuto auto je nejlepší, já se zavřel. Ta textura, OK, tak tuto auto... Prostě tu auto, jo, jako jo, až si tam předek tyhle si světla bych vylepšil. Kaj. Ale to je propracování třeba mega moc. Bohužel je to jenom za reklamy nebo diamanty. Ale třeba, kdyby se dal třeba za to VIP, to jsou třeba i ty asi všechny pegy, alespoň. Alespoň. Ne, nedostaneš nic. Ne, si to podobíš tak. No, tak jsme jako vůbec nic nedal, vyhrali píp. Ale nebo kdyby se alespoň k tomu dostala, jsme ještě tuto vhodnotě, že je tak třeba. Já kdybych měl to VIP, na určitě tyhle se všechny odměny. Potom... OK, já bych dal tam... Na start, tak já bych dal určitě... Dal jsem milion, stopro. 5 kardiomantů, prostě 5 kardiomantů. OK. Dobře, a určitě tady, tuto bych dal určitě na start, a určitě bych dal na start i tohle. Která toto, nevím, to, ale to by to VIP všechny kupoval. A já bych jako, ale byl fakt jako za pohodě, já bych neřekl, no ani ně, ani ně. Jo, ani ně, a byl bych prostě květ a to. Zdaj to, že tuto myslím. No, takže jako, OK. Já loučím se s vámi, tu s tím pohledem a zatím. Čau.